La, la, la. Rozjedeme to? Já! Jen se trochu prokrvuju. Každý zpěvák bude toužit po nesmrtelné slávě v naší pěvecké soutěži. Doufám, že je tohle jeviště stavěné na naše šunkofláky. Yo, Humpty, you're really funny looking. That's alright, cause I get things cooking. Come my lady, come, come my lady. You're my butterfly, sugar, baby. Oh my gosh, look at her butt. Oh my gosh, look at her. Jsi v pořádku? Já jsem jak rybička, šmudlo. A co vy? Od tvůrců filmů Já, Padouch a Tajný život mazlíčku. Chcete být hvězdou a vyhrát 100 000? Tak budete ronit krev, pot a slzy vážení. Jo, moc to neštimuje. Kde je Johnny? Nevidím ho. Kde jsi vězel? Byl jsem na zkoušce. Tati, nechci skončit ve tvý tlupě. Chci být zpěvák. Čím jsem si zasloužil tohle putiš k ničemu? Umím zpívat, ale jsem děsný nervák. No tak, zabejči se! Ty to snad nechceš? Jsem doma. Co se tady děje? Strach je mocný, ale sny jsou mocnější. Víš, co je bezva, když dopadneš na dno? Ze dna vede jediná cesta, a to... Letos. To je můj kluk! Zas tak dobrá není. Jo, přesně, brouku. Tam nevlezu. Mám hrozný strach. Prostě zpívej. Je, pardon, já... Zpívej! Hoši, proč neskoušíte? Je konec. Podle nich jsem nesnesitelný egomaniak. Ani nevím, co to znamená. Brzy v kinech.